Zlétnutí. Tak. Já jsem vrátil hodnoty normál módu, neboli GPS módu na Mavicu Pro do normálního továrního nastavení. To znamená, v podstatě v této chvíli letím test s baterkou, která má v současné době, podíváme se, kolik má cyklů, nevím to z paměti, má 28 nabití, byla nabitá na 3360 mAh, ano. A já teďka zkusím letět ten můj známý koridor tady proti mírnému větru, kdy jsem v podstatě nastavil rychlost pohybu vpřed 10 metrů za sekundu, což je standardní nastavení a úhel náklonu toho dronu je v podstatě taky továrně nastavený, tuším, že to je 16 stupňů. Prostě jasně, teďka letím do přednou rychlostí zhruba 27 km, 28 za hodinu. Ovlivňuje mě to ten mírný protivítr. A já teďka poletím v podstatě od sebe a uvidím, na jakou vzdálenost se dostanu. Jestli to bude kolem 5 nebo 6 km. V podstatě návrat zahájím zhruba 50% kapacity a uvidím, jestli se dokážu vrátit až ke mně s tím, že budu mít opět 0% kapacity. Jo. Zkušenosti říkají, že když potom letím zpátky a je ta baterka ještě dobrá, poměrně mladá, tak ano, drží napětí. A to až do poslední chvíle, ale uvidíme, jestli když to zahaltuju zpátky přesně na 50% kapacity a poletím s tím mírným vánkem v zádech, tak jestli se dostanu až na místo vzletu. Teoreticky by to mělo vyjít. Uvidíme, jaká bude praxe. Takže teďka ten záznam jenom zrychlím, protože to by byla nuda letět v té rychlosti a pustíme si až finále. To znamená, kdy už se budeme blížit zpátky na místo vzletu a jaký bude napětí na baterce a jaká ještě bude zbývající kapacita. Nakonec se vám hlásím teďka těsně před otočkou. V této chvíli mám 60% kapacity k dispozici. Jsem 4,5 km daleko. Napětí na baterce je, jak vidíte, vybalancované na 3,82,3. 34,5 stupně baterka. A v podstatě tady vidíte zbývající kapacitu, jo, z té původní. Takže já poletím přesně do těch 50%. A při návratu potom nechám stejnou výšku, protože když pak budu dolétávat k sobě a začal by mě dron už sám klesat, tak využiju té výšky k tomu, že bych mohl doletět teoreticky až na místo vzletu. Kdybyste měli normální firmware, už dávno nad 60% by vás systém vyzval k návratu, abyste byli zpět na těch 30% kapacity. V podstatě, když 30% kapacity přistáváte, tak bez zátěže je tam nějakých 3,7 V na článek. Je to skoro storič vlastně napětí na skladování. Jo?
Teďka teda letím jakoby mírně s takovým větrem proti, proto to letím těch 26 km za hodinu, záleží jak tam nahoře fouká. Nicméně už mám vzdálenost přes 5 km a to je baterka opravdu v dobré kondici, včera nabitá. Tak ještě 3%, přesně v 50% tu kopteru otočím a letím zpátky. Uvidím, jaká bude rychlost zpátky. Měla by být plus minus přes 30 km za hodinu. Samozřejmě už jsou rozpletlý louky, tak by se když tak, když bych to nestihl, tak bych samozřejmě přistál i dřív, ale... Takže 5,5 km. Jo, musím trošku výš. Protože jsem hodně nízko a už jsem opravdu daleko. Tak, já už se ale otáčím, protože tam už bude 50%, vidíte, že teď mě telemetrie selhala. Tak, podívám se, sledím správně. Fajn, letím. Podíváme se na rychlost. Takže teďka zpátky dron letí rychlostí 33. Ano, bude to vyšší rychlost, protože letím mírně s větrem v zádech. To znamená, to bude přes 33 km za hodinu. Já schválně nechám tady tu výšku 100 metrů, protože potom, když už bude docházet napětí, tak já jsem schopen ještě využít té klouzavosti toho drona a téhle výšky využít k tomu, že ten vítr mě tam na to místo vzletu dotlačí. Uvidíme, jak to bude. Baterka 36 stupňů a měla by držet napětí až do posledního konce. Takže se teďka odhlásím a uvidím, za jak dlouho se dostanu na místo vzletu, pak se zase přihlásím těsně s reportem, jak se chová napětí třeba na posledním kilometru. Takže máme 20% kapacity, jsme 1700 metrů od místa vzletu, zbývající kapacita je 600 mAh, vítr v zádech nám bez problému umožní doletět až přímo ke mně, a to i s tím, že jsem navrá zahájil v nějakých 48%, jo, jak mě tam trošku vypadla ta telemetrie. Kapacity, ještě stále letím v režimu, kdy mě jako normálně varování hlídá těch 30%. Jsem 1300 metrů od místa vzletu, ta rychlost pohybuje těch 33 km za hodinu. Ten vítr není nějak extra silný, to je takový vánek, takže do toho moc nepromlouvá, ani mě moc neposouvá. Nicméně s novou baterkou, podívejte se, letím a mám 500 mAh k dispozici a napětí na článcích je stále 3,64, krásně vybalancovaný, čísla mám zelené, mám samozřejmě non-DGI baterii, systém nastavený. Nepatrně se zvedla teplota baterie, ale už v tuto chvíli vím, že to stihnu úplně krásně a že tady budu mít ještě nějakou malou rezervu. To znamená, pokud, a to platí všeobecně, vždycky letíte proti větru tam, byť je sebe menší a zpátky ho máte
ten dron s větrem v zádech, tak je taková víceméně jistota, že můžete zahájit ten návrat na 50% a vrátíte se. Ale musíte počítat, že letíte možná do nuly. A pozor, když jsou starší baterky, tak u těch hrozí, že to napětí bude držet hůře a můžete se dostat na napětí pod 3,5 už v tuto chvíli. No, no, ale říkám, tato baterka po 23 cyklech je jak nová, takže já už v téhle chvíli můžu v klidu začít souměrně klesat. A dokonce se senka vracím a mám ještě 10% kapacity, takže když jsou velmi dobré podmínky, tak se dá letět nejen na 50% kapacity, ale vidíte, že dobře, teď teda na 9%, ale podívejte se, stále mám nastaveno, že nad 3,6 je v podstatě všecko v zeleným. A teď to kleslo do žlutýho, dobrý, protože to kleslo pod 3,65 tuším. No, ale já jsem zpátky. Uletěl jsem v podstatě 5,5 km tam, 5,5 km zpátky. Jsem zde. Mám 7% k dispozici ještě a baterie vůbec nehlásí kritický napětí. Je to na pomezí zeleného a žlutého indikátoru. Jo? Takže já už jsem zpátky. Mám ještě 7% kapacity, stále ještě můžu letět. To napětí je stále použitelné, úplně bez problémů. 3,61. Teďka, když stojím na neutrálu, to je krása. Jo. Tak jsem to stihl úplně bezvadně. Jo, doba letu 22 minut, což je úplná nádhera. To je jeden z nejlepších časů, který jsem kdy dosáhl tady v těchto jarních podmínkách. Ještě stále letím, ano, stále letím a mám 22 minut, což je na baterii v dobrým stavu a za těchto podmínek opravdu velmi dobrý výsledek. A na těch 5% baterky teoreticky bych tou rychlostí mohl jakoby letět ještě, já nevím, tady pár metrů dopředu, pár metrů dozadu. Vidíte, že to napětí 3,58, stále si to drží napětí na 3,5, není to v červeným, což je super. Tak, teď se otočím, to bylo nějakých 168 metrů. Tak, zase jsem zpátky, mám 2%, takže jsem nalítl teďka ještě o nějaký ten metr dál. No, 2%, 1% napětí. Pozor, už je to v červeným, 3,54 a teď je problém, že to půjde velice rychle dolů. Takže já už se připravím na přistání, ale vidíte, že jakou dobu si tady s tím dronem ještě poletuju. A asi nebudu čekat úplně na vyzvání, kdy už mě to půjde pod 3,4. Vidíte, že teplota baterky stoupá tady v této situaci. No, 0% a jasný je, že na 0% už musí být zpět. Takže jdeme dolů. Jinak do baletu, pozor, 24 minut. Přistávám při 24 minutách do biletu. S Mavicem Pro v továrním nastavení normál módu. Dokonce se ani dron nevypnul. A to mám na jednom článku 3,29, dobrý. No, 24,28 délka letu, super, plná špička, takže vidíte, že s dobrou baterkou se dá s Mavicem letět docela dlouho. Ale za předpokladu letíte do 0% kapacity. Díky za pozornost.